Nazdárek hanteři, já vás vítám u novýho hantu a dneska, jak už jste si mohli přečíst, tady máme pět losandů s číslem 3, takže dneska si dáme druhý kolo od čísla 3, v minulém díle nám padla jenom jedna výhra, dneska tady máme dokonce všech pět zelených, takže správně natisknutých, takže jsem na to mega zvědavý, tak držte palce a jdem to pohantit. Tak a jdeme na to dámy a páni, máme tady Prvního trojáčka dneska, tak na něj jdeme hnedka vlétnout já doufám, že to bude lepší než minule, že tady bude víc než jedna výhra. A výherní čísla máme 34, 6, 7, 24 a 32, tak doufám, že 4 a 2 se nám přinese štígro, jdeme na to. 46, nic, 14, tečka. bohužel, 30, až. není tam. 25, bo jeden. Čtverka, ne. 39, taky nic. Troječka, bohužel. 48, není tam. 20, no tak jít parádka, dámy a páni. 24 nám tady přilétla hnedka na první sandovi, Tak to je super. Devítka, nic. Desítka, nic. 31, vo

není tam. 21, bohužel. A 26, taky nic. Takže tady jsme měli jenom tu 4 a tak se nejdřív podíváme na tady tu super výherní hru, v který jsem ještě nikdy nevyhrál. Kde máme teda diamant a už jsme nevyhráli. Takže to víme už teď, takže nic, takže v druhý hře nic, ale máme tady teda tu 24, kde máme teda Vratku, jasně, 200 korun, tak super, ale hezky to začalo, aspoň vratka na prvním, doufám, že ne poslední, tak jdeme dál. Louskneme si tady hnedka druhou trojičku, srovnáme si to hezky, ať to máme pěkné a jdeme na to. Jak mě to tady, no tak toto ale, dámy a páni, výherní čísla máme 24, 42, 12, 3 a 26, tak jestli nám padne, na dvou trojkách po sobě, na 24 se no, tak to je masakr teda dámy a páni. 8. Nic. 10. Nic. 48. Bohužel. 38. Taky nic. 34. Není tam. 20 až. Bohužel. 28. Vůbec nic. 40. Taky nic. Dvoječka je bo jeden, škoda. 15. Není tam. 43. Vojeden. 27. Vojeden. 45. Není tam. Erečko, dneska první, no tak super. Erečko, no tak super, tak pojď ještě jedno, pojď mi, hop. Není tam, nečekaně, nečekaně. 35. Není tam. 21. Není tam. 29. Taky nic. 41. Vojeden. 47. Není tam. Pětečka. Bohužel. 22. No skoro kamaráde, vo dva. To bys mě potěšil teda. 44. Bohužel. Sedmička. Taky nic. A šestka. Taky nic. Tak bohužel tady jsme neměli teda nic. Dvě R -ka vedle sebe, to je tak všechno, ale to stejně nic není. No a podíváme se teda na druhou hru, jestli už bych v ní nemohl třeba jednou taky vyhrát. No tak, ale. Tak jdeme dámy a páni si proslunečník. A není tam samozřejmě, takže se nekoná první výhra na druhý hře. Tak jdeme dál, tady jsme neměli nic. A pošleme tam třetího rentiera číslo 3, tak snad se nám tady dopře štěstíčka. A výherní čísla máme 8, 2, 37, 3 a 26, 26 jsme měli na tom minulém, tak jdeme si pro ní. 5, nic, 40, nic, 16, tečka, není tam, 15, tečka, není tam, 29, bohužel, 31, ne, 30, ne, 18, bohužel, 13. Krásná, ale bohužel. 39. Není tam. 41. Bohužel. 48. Ne. 45. Ne. 19. Ne. 24. No tak, mám tady 13. i 24. Tak pojď mi, hop. 49. Ne. 42. Ne. 11. Bohužel. 44, ne, 27, o jeden sakramenský, osmička, oh je dámy a páni, tak já to věděl, 13, 24, to tady přitáhli, jít parádka, sedmička, není tam, 26, když jsem to říkal na začátku dámy a páni, že jsme ji měli v tom minulým a nic, takže tady nám padla až 14, nic, a jednička je o jeden, o dvojky, to je škoda, jak si to nechali až na poslední řádek ty výhry, ne, grázlové tedy. No takže tady máme dvě výhry a podíváme se, jestli nás třeba nepřekvapí tady ta super cyklistická hra, no nepřekvapí, protože jsme se zasekli o diamant a tady si rozbijeme hubu o druhý diamant, super, takže se jdeme podívat tady na tu výhru, která nám tady padla, to je na čísle 8, kde máme teda dvě stovky a potom na čísle 26, kde máme další dvě stovky. Takže tady máme aktuálně setřený tři losy, to je 600 investice a máme 600 zpátky. Tak to je docela prda zatím. Já bych řekl, že budeme mít už teďka dva nevýherní, teda to je můj tip jenom samozřejmě. Jdeme se na to podívat. Tak uvidíme jestli se vyplní moje předpověď. Jestli nám teďka dvakrát nic ne... No tak ale, dámy a páni, dneska to tady nějak létá všechno. Výherní čísla máme 5, 24, 22, 18 a 40, 3 tak po 4 a 2, co? No tak to je o jeden, tak to nic tady nebude. 33, nic, 37, nic, 11, pojď, 28, pojď, 21, ne...

bohužel, 12. Tečka, není tam, 6. bo jeden, no tak, sakramenskošsky, 42, bo jeden, no jasné, erečko, 48, ne, 36, ne, a 34, taky ne, no tak, to jsme tady měli prtek, jsem čekal, podíváme se, jestli nás to nepřekvapí tady ta hra. No, nepřekvapí, protože to je zase nic jako vždycky, tak to máme teda nevýherní. A máme tady posledního trojáka z dnešní trojkové jízdy. Tak si jdeme hnedka poškra... No tak ale, co to dneska je za jízdu tady dámy a páni? Tady máme výherní čísla 17, 19, 3, 24 a 32. Tak tady cítím nějakou dobrou energii tady z toho losu, to jsou pěkná čísla. To by nám tam mohlo něco vlétnout dámy a páni. 47 nic. 42, taky nic. 12. Tečka. Ta tam taky není. 31 to je vojen. Osmička ne. 36. ne. Jednička. Ne. 39. Taky nic. 29. Bohužel. 14. Tečka. Není tam. 27. Bohužel. 41, ne. 4, Boje, jeden. 11, tečka. není tam. Réčko. 25, no to je o jeden kamaráde, já chci 24. 24, ne 44. 9, ne. Tak pojď 19. O je dámy a páni, máme tady 19. Tak to je jízda. 34, ne. 46, ne. 15, tečka. ne a 37, taky ne. No tak to je hit paráda dneska, to se nám to pěkně vyvážilo s tím minulým dílem, protože minulý díl s trojkama jsme měli jenom jeden výherní a dneska teda máme tři, protože tady to je poslední los a třetí výhra. Ještě se teda podíváme na druhou hru, jestli nás dneska už nepřekvapí trojka i s druhou hrou, že by nám tam něco vlétlo. A nevletne, nepřekvapí nás, protože tady máme opět rozbitou hubu a dva diamanty na kole. Tak, se jdeme podívat tady na tu vratku, co nám tady přilétla na čísle 19. Máme teda tři stovky, super dneska, tak to je bombardačka dámy a páni, tak si to pojďme schrnout. No tak, dámy a pánové, dneska totální prda. Po minulém dílu, kde jsme z pěti trojek našli jenom jednu výhru 300 korun, tady máme dneska úplný opak, protože jsme z pěti losů našli tři výhry, to je docela masakr. A z pěti losů za tisíc korun, který jsme tady dneska měli, tady máme 200 na prvním lose. 300 na druhém lose to je 5 kilo a tady máme 4 stovky. Takže jsme dneska na 9 stovkách, což je totální masakr. Takže dneska to je stovka v mínusu jenom to je úplně super. Takže za stovku jsme si tady takhle zaškrábali hezky. To je dneska docela paráda. Zároveň to je druhá největší výhra na 5 losech stejného čísla. Protože zatím největší výhru jsme měli v prvním díle s 5-13, kde jsme se dostali na 12 stovek. Takže dneska takhle doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like, přihlašte si v odběr, ať vám neutečou další bombardačky tady na tom kanále, já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa, zatím se mějte krásně a čau.